Milí diváci, na vaše přání a vyžádání jsem s radostí pozvala našeho milovaného Jirku Ledvinku. Ahoj, buď u nás vítám. Ahoj. Po posledním rozhovoru bylo hodně, opravdu hodně ohlasů. A samozřejmě s tím přišlo i spoustu dalších otázek na tebe. Takže, jestli ti to nevadí, tak těch otázek bylo tolik, že navrhuju, abych jsme tebe nechali mluvit a určitě skrze své vedení zodpovíš lidem většinu toho, co chtějí a potřebují slyšet. Co ty na to, Jirko? Beru, dobře. Jo? Tak jo. Tak prosím tě, asi ty otázky se týkaly hlavně současné doby, protože většina lidí tu současnou dobu, čili my jsme v totálním uzavření našeho života, čili chodíme jenom z práce do práce, nebo lidé chodí z práce do práce a tak dále. Víme všichni, co se děje. A ty otázky se směřují, nebo směřovaly tam, co vlastně dělat, jak se k tomu postavit. Vidíš, a odpověď zní, že se vlastně ty dotazy nemají týkat této doby, ale že se má vlastně to spektrum rozšířit na doby úplně všechny. Výborně. Jo, protože ten postup býval a bude vždycky podobný, nemůžu říct úplně stejný, energie se můžou měnit a přístupy, ale jen lehce. Vždycky jde o to, aby jsme zůstávali vlastně v klidu v sobě a uměli používat svoje vedení, svoji moc, vlastně tu správnou moc, ne tu z ega, ale tu božskou moc, aby jsme se vlastně nebáli a dovolili si věřit, že pro nás je tady všechno k dispozici. Což se ale těžko dělá, když se utahuje opasek. Že jo? Tomu rozumím, já chápu ty argumenty. Jo? Tímhle jsme si prošli všichni. Ono jde o to, že nejde vůbec o covid, jde o to, že tady vždycky bylo něco. Jestli jste si všimli, tak dřív bylo jiný téma a zase bude další a další a další. Třeba možná už taky ne tolik. Ale o to nejde. Jde vždycky o ten přístup, abyste na to hned neskočili, abyste se hned nezděsili, abyste neuvěřili tomu, že pro vás je to takhle. Protože vy jako to božství, ať jste kdokoliv, máte možnost v tom nebýt. Ale to nebýt neznamená, že to kolem vás nebude dít, že to neuvidíte, vy to můžete ještě vidět, ale nebude to na vás působit. A o tom tady přesně řeč. Já když si vlastně uvědomím, že jsem to božství, že mě se jako božství tohleto netýká, a dokážu si to prosadit nějakým způsobem, že opravdu do téhle skutečnosti se vnořím a půjdu v ní, tak vlastně nebudu mít už žádné otázky, protože mě bude vlastně dobře. Nebo teď mluvíme i o vás, samozřejmě nemluvím teď o sobě, tak aby jste tu dobu mohli tvořit. Protože když budete ve strachu, nevytvoříte nic. Jo, toho mnoho nebude. Takže kdokoliv, zvažte vždycky, kdokoliv vám řekne cokoliv, že něco nesmíte, nemůžete, nebo že to bude takhle. Jestli to do svého srdce nebo do svého světa vpustíte, pokud ano a bude to pro vás mantra, jak se říká, řeknete ano, takhle to je, takhle já to mám, vzdali jste se své moci a nemůže to být jinak. Takže pokud vy si třeba dáte, že je možné být tady v nesnázích, být nemocný a tak dále, budete to tak mít pravděpodobně, protože jste to prostě dovolili. Vy máte dokonce tak velkou moc, že můžete rozhodovat i o tamhle toho. Takže o to tady jde a proto říkám, že to prolíná všechny doby, nejenom tuhle, protože v uvozovkách přijdou ještě určitě další výhrušky, než je tohle, tady ten covid, nebo jak to chcete nazvat, je to jedno. Zase přijde něco dalšího a zase se budete bát, zase budete používat stejný postup. Já myslím, že už byste nemuseli, protože vy vždycky projdete, jelikož víte, že tím božstvím vlastně tady jste. Pokud to budete používat takhle, že jste božstvím, tak se o vás vždycky postará a ať systém vymyslí cokoliv, vy projdete úplně vším a hladce. Jen pro vás ze začátku může být složitější, když se vlastně v hlavě víří myšlenky a emoce toho negativního spádu. Tam je potřeba jim vlastně nepodlíhat, ale nepodlíhat neznamená vyřešit je, ale nepodlíhat znamená vlastně nechat je úplně na pospas. Vy se budete učit tyhle ty negativní zprávy pouze zaregistrovat a nechat je být. Ale úplně. Tam musí být z vaší strany vlastně nezájem pro to, abyste mohli vlastně dostat to správné, to, co k vám už zapadne. Není to proto, že byste se chovali hloupě nebo nevyspěle, že by vám někdo tvrdil, že vám to je jedno. Vám to nebude jedno v tomhletom slova smyslu, ale ve slova smyslu, že vám to bude jedno schválně, abyste dostali to správné. Že se to vlastně nahradí. Čili záleží na tom, jak my k tomu přistoupíme, jestli pozitivně, vždycky. Negativně, jestli kreativně nebo destruktivně. Přesně tak.
A co teď, v ten moment, kdy ten člověk tomu chce přistoupit kreativně a pozitivně a najednou z podvědomí se mu vynoří strachy a ty ho začínají ovládat, jsou silnější třeba než jeho vědomí? Ty nejsou silnější než jeho vědomí, ale ty se, moment, ty, se, tak ty se vynoří vždycky ty strachy. Vždycky to začíná takhle. Takže ty si toho začneš všímat v dobrém slova smyslu. Mm-hmm. Že se jenom koukneš, co tam vlastně to ego vykřikuje, čím ti vyhrožuje. Jo? To je vždycky, já to říkám tak, že ho nechám vystřílet ty náboje. Vždycky se ti něco nabídne, nějaký strach, to poznáš hnedka. A tak se ho zeptej, co tam ještě má. Co dál, čím, co by ještě mohlo nevýjít, jako schválně, už to bereš jako tu kreativitu, jak ty říkáš, že už si s tím trochu hraješ, jo? Že už to nebereš vážně, ale že to bereš, tak co tam máš dál, co by se ještě mohlo pokazit. A to ego ti to všechno hezky řekne a ty přesně víš, čemu už nemáš věřit. A co třeba se stane nějakému podnikateli, co má nějakou kavárničku nebo hospůdku nebo máma, která je samoživitelka s dvěma dětma a už jsou třeba, já nevím, na základní škole. A teď jí tam samozřejmě vystoupí ty strachy, já nás neuživím. A nebo třeba ten podnikatel řekne, no to mě už úplně položí. Tak ať tam vstoupí. No. Tam zase si musím uvědomit, že pokud těm strachům řeknu, ano, máte pravdu, taky budou mít. Já nemusím řešit to, aby odešli, nemusím se jich zbavovat. Ono to většinou nejde, protože se drží jako klíště. To známe, že? Ano. Takže v tom případě je potřeba se naučit vlastně být vedle. Jako když si vlezeš do vedlejší místnosti, tam to sice ještě slyšíš, ale už vlastně s tím nežiješ, už ti to je jedno. A zároveň tam je potřeba to nahradit a to je zase ten krok, ten důležitý. My tam, moje božství se postará a ukáže mi, kudy mám jít. A vždycky to poznám podle toho, že mě to bude příjemný. Jakmile to bude, že to není příjemný, že tam bude to zmyslí, která řekne, musíš udělat to a to, aby se z toho dostal, jiný řešení není. Jak tam je musíš, tak to není ono. To ještě ne. To je pravda, že vlastně nějaké to naše vyšší já nám nabídne dokonce i někdy více řešení, nejenom jedno, jak z té situace vystoupit. A dokonce... A lidi se ti určitě rádi zeptají, jak mám slyšet ten správný hlas. Jestli toho ega nebo toho podvědomí a ten vyšší hlas, jak? Ten vypadá tak, že tam není překážka, že tam vnímám, že je to v lásce nebo v pořádku. Jo? Jakmile tam je panika, že to je jednou tak a pak tak, tak to není ono. Podle toho to poznám. A jak se zbavila před chvíli o těch variantách? Dokonce je to tak, abyste si to nikdy nevyčítali, to nedělejte, že když něco takzvaně prošvihnete, vždycky dostanete další možnost. Třeba 5 možností, nikdy to nekončí, není to tak, že dostanete 3 a pak si Bůh řekne, ale a dost, teď už ti žádnou nedám. Nikdy to takhle nebude. Jo? Vždycky dostanete další. A takže si to otevírejte to sami sobě, protože vy jste těmi tvůrci, nikdo to za vás neudělá. Sice vám bude pomoženo, ale je to nastaveno tak, že pokud vy si tady dovolíte tvořit, budete mít cokoliv, bude potřeba. Pokud to budete házet jenom na Boha, to za vás udělá, tak to za vás dělat nebude. Jo, tak se většinou nic moc neděje, anebo trochu, abyste úplně nepadli až na dno, na to totální, tak trošku jste pošoupnutí, ale víc už ne. Takže tam je potřeba zapojit tu součinnost. Ve své podstatě vesmír nám nabízí několik možností. A otázka je, jestli je vidíme nebo nevidíme, anebo jestli se snažíme, abychom je viděli. Tam si musíš nastavit právě ten... Řekněme filtr, že si nastavíš, že vždycky uvidíš, že je poznáš. Mm-hmm. Jenom se neděste toho, když se nějakou dobu nic neděje, to je normální. To je proto, abyste si zvykli být v klidu a ty myšlenky, které vám neslouží, nebo i emoce vás začaly opouštět. Jo, takže tam vlastně zůstanete v klidu a teď mysl. Nic se neděje, jeden den, dva, tři, týden, teď už je úplně hotovo. Tak ji nechte, ona se uklidní, ono jí to přejde, ale chvíli to může trvat. Ono to někdy i pěkně bolí, viď? Když ta mysl čeká, že se teda konečně něco bude dít k lepšímu a ono se nic neděje. Určitě jsi se tím taky prošel, že jsi vlastně kolikrát znejistil a říkal jsi, bože, ono se nic neděje, jo, co budu dělat? No mě spíš, to chápu, to byly ty počáteční fáze, ale mě pak pobavily ty další, které následovaly úplně ne zase tak za dlouho. Když jsem se tím pak už bavil, že jsem opravdu sledoval tu mysl nebo to ego, co se mě to snaží vlastně namluvit. Mm-hmm. Jo, za blbosti to byly kolikrát katastrofy, říkám, no co to je za blbost, jako, to se mě vůbec jít nebude a taky nedělo a neděje dodnes. Proto bych chtěl, abyste věděli, že opravdu projdete jakoukoliv dobou, jakoukoliv situací a zdárně, že to jde. Jenom to mít nastavené a počítat s tím naplno. Pokud se budete vracet zpátky do problémů,
a budete je chtít zřešit, bohužel se bude čekat, až je teda dořešíte a to správné nemusíte dostat zatím. Protože jste v řešení, nemáte možnost tam dostat to pravé. Zatím řešíte, tak se čeká, až vás to přejde. Protože časem zjistíte, že není co vyřešit. Že vám všechno vlastně bude chodit samo, že si vás to vlastně najde. To božství ve vás pracuje přesně obráceně než mysl. Mysl pracuje tak, musíš něco udělat, abys něco měl. Božství to řekne, dobrý, počkej, já ti ukážu, kam máš kročit. A jenom to přijmete. Jenom ano, kejvno na to, jedeme dál. Jo, a vždycky to poznáte, to je ono, protože tam vám přijde, ano, to cítím, tohle mám dělat, tam to prostě tohle je. Jak tam je cokoliv jiného, tak už víte, že to ono není. Jo, rozlišuje se to přesně opačně. Že když to nevím, tak to ono není nikdy. Tak to sice může být ono, můžu na to taky přistoupit, ale ještě to není těch 100%, to božství. Čili rozdíl mezi tou dualitou a tou synchronicitou. Pokud se naladí na to božství, tak to běží v synchronicitách. Nějakým takovým prostě to proudí, takzvaně. Ještě bych rád k tomu řekl, že tady jsou hodně zažité principy jako dobro a zlo. Tohle to vůbec nevyužívejte, využívejte to, že to božství je vždycky dobré, ale není to dobro a zlo, to je ještě něco jiného. Vždycky je to láskyplné, to bych použil jako třeba třetí princip k tomu. Jo? To vaše božství vám nikdy nedá to, že byste si měli prožít tady něco zlého, je to pouze na vašich výběrech. Berte to tak, že to nejsou zkoušky, ale že když k vám přijde něco, co vám je nepříjemné, že máte pouze to posoudit takovým způsobem, že se rozhodnete to nemít. Ukáže se vám to pouze proto, abyste to mohli odmítnout, abyste věděli, co nedělat, kam nechodit. Jsou to tady takové nabídky. Tady je možné všechno, i to plus a minus, ale my vlastně nemáme využívat všechno. My máme využívat jenom to božské, to pěkné, to láskyplné. Protože kdybychom využívali všechno, tak budeme využívat i to mínus, to negativní a to asi nechceme a nepotřebujeme to. Jo, tohle není principem tady nebo účelem, aby jsme tohle dělali. Tak proč tady máme to negativní teda z hlediska nějakého vyššího božství? Protože se díky tomu dá rychleji vyvíjet. Kdyby tady bylo jenom všechno to láskyplné bez ničeho dalšího, tak se vlastně ty bytosti nikam neposunou. Čili ty říkáš, máme volit jenom to dobré? Ano. Ale to bylo pro jiné. Teď já vím, na co se ptáš. Teď je o to, ke komu mluvím. Že jo? Ano. Jsou tady tací, kteří vlastně tady budou volit i to negativní, protože nic jiného k ním ani nepřijde, nemají na to ještě to rozlišení, nebo jak bych to řekl. Jsou v zákoně prostě čistí přitažlivosti, že přitahujou ty energie. Ale mohli by. Potom, co třeba tohle uslyší, tak je to chytne za srdce a půjdou jinudy, není problém. Mm-hmm. Jo. Takže a ty, co už to znají, tak by měli jít jenom tady v těch šlépějích, že pro ně tady je všechno jenom to dobré. A pokud říkám, se vám stane něco špatného, nezoufejte, není to proto, že jste něco pokazili, nemusí to tak být, ale opravdu to jenom proto, tudy ne, tady ty nechoď a to je celý. Mm-hmm. A konec. Já jsem často zažívala lidi, kteří si stěžovali nebo plakali, že se snaží žít pozitivně, dobře a že se často modlí. A přesto se jim stala nějaká velmi bolestivá věc. Třeba jsem znala jednu paní, která opravdu byla velmi pozitivní a opravdu tak nějak se modlila k tomu nejvyššímu a to pak jednoho dne přišla o všechny svý rodinný příslušníky. Protože, to byla to pro ní největší bolest, co byla v životě zažít. Protože tam, když uznám, že vlastně tady pro mě může být něco špatně a začnu se modlit, aby mě bylo dobře. To ne, ona se jako každý člověk prostě žila dobře a modlila se normálně tak, jako se babičky modlí. Já to chápu, ale proto vlastně Ale jakou by si teda, když ona se mě zeptala, jak je možný, že se jí to stalo? Přestože žije správně, dobře, pozitivně a opravdu je prostě modlí se k tomu nejvyššímu nebo obrací, tak jak to, že se jí to stalo? Co on říká, proč se modlí, proč na mě nespoléhá? To je přesně ono, to je ta oddělenost. Dobře. Jo, protože já, když se k němu budu modlit, tak vlastně mu vysílám jakoby i třeba nedostatek. Záleží, co se modlila, za co, ale proč, ona to brala jako trest, že jí někdo nahoře potrestal, že jí vzal úplně ty nejbližší v jednu hodinu. To nebyl hodinu. Trest. No, tak ale to jí to teda strašně moc bolo, že pro ní to byl velký trest. Když přijdeš o děti, to je to velká je bolest. To určitě, ale tady jde zase, to se zase bavíme o něčem jiném. Tady by zase někteří mohli uchopit, že ta smrt není tak, jak jsme si ji tady nastavili. Že vlastně to tady je běžný, že to nemusí být až tak bolestivé.
Chápu, že někdy je, ale někteří už, znám i ty případy, to uchopili tak, že je to takhle v pořádku a byli s tím smíření. Takže, co by si řekl téhle ženě, kdyby se tě ptala, co má dělat, že by to moc bolí? Že by to bylo více věcí najednou. Asi bychom se bavili o tom, proč to božství třeba neodpovídalo podle jejich představ. Jo? To, s tím jsem se setkal taky víckrát, že lidi tvrdí, že se modlí a že se nic neděje. To je pravda, neděje a ani dít nebude, protože dokud si to nezačnou dávat sami s tím, že oni mají to božství v sobě a dovolí si tady mít ty nejlepší výsledky pro sebe, tak to nebude. Protože pokud se modlím někam nahoru, kdo ví, co dostanu a kdo ví, kam se modlím, že? Tak ono se obrácá se na Pána Boha, ta paní. Asi. Jenže on to za ně dělat nebude. Zase se dostáváme k tomu, co jsem už vlastně tady říkal. A to takhle zákon karmy, že vlastně ona nemohla znát svou minulost a jednoho dne se to spustilo. To nepotřebovala znát svou minulost, on to Bůh vlastně po nikom ani nechce. Kdyby chtěla, aby ji znali, tak ji znáte. Já to řeknu ještě jinak. Ta paní po mně chtěla vysvětlení, proč se jí stalo něco tak strašného, když vlastně je dobrým člověkem a je zbožná. No, a on říká, jí se nic strašného nestalo, oni odešli, když to teda bereme podle těch katastrof. Ale přišla o svý děti a manžela. Tady to bohužel tak chodí někdy. Pro ní to bylo moc bolestivý. Na to se hrozně těžko odpovídá, protože tam není snad co odpovědět. Protože ať odpovíte jakoliv, kdokoliv, tak to může být špatně. To se nedá než přijmout nějakým způsobem. Víď? Je to těžké na to odpovědět. Já jsem taky zažil samozřejmě to, že jsem ztratil svoje blízké tady tím způsobem, že odešli. Ale první, co bylo, tak jsem dělal, že jsem říkal, v lítosti nebudu, do toho nejdu. Jsem se ho zeptal, jak to mám udělat, abych v ní nebyl, jak se to dělá. On říká, no jednoduše, dívej, já ti dám procítit, jak se má ta duše. A říkal, aha, no a tam, jak to cítíš, tak už se nevrátíš k tomu, že ti to bude líto. Ty víš, že ta duše se má dobře, že je o ní postaráno, že se má dokonce líp než tady třeba. A už tě nenapadne truchlit nebo něco, protože víš, že je to v pořádku. Tam by se lidi museli přesunout na rovinu toho, tohohle toho vnímání a jim by bylo dáváno, byly jim dávány ty zprávy, jak se ti jejich nejbližší mají. Myslím si, že pak by to mělo úplně jinou úroveň. V některých kulturách to tak je, že oni, když jim někdo odejde, samozřejmě většinou to jsou starší lidé, nebo prostě ve svém věku, tak oni to přesně mají takhle nastavené. Ono tady jde ještě o to, že duše je vždycky duše a jedno, jestli to je dítě nebo není. To jsme se zase nastavili my, že když je někdo mladší, tak má vyšší prioritu než ten starší. Proč? Tak jako matka máš dětem vazbu, že jo? A to je další věc. Tam má být vazba, ale ne až taková. Tam má být ta vazba, aby jsme byli schopni ty děti tady vést, nějakým způsobem ochránit, ale ne ta vazba, kdy už to přechází do nějaké závislosti. Pak to takhle bolí. Jo, takže když to spojíš dokupy, tak ty bys vlastně věděla, že to dítě vlastně, nebo ta duše, že není od tebe, že je od Boha, že přišla k tobě. Ne, vlastně nepěstuješ si tam nějakou přehnanou péči, bereš to normálně a zároveň s obrovskou láskou a pokorou. A když by se stalo, že to dítě odejde, tak ty víš, že to je z jiného principu a nemáš tam tady ty emoce. Jenže to jsme teďka zabrousili do něčeho, kde to si myslím ještě bude nějakou dobu pro lidi trvat a bude to těžký, než to budou chtít uchopit. Já si myslím, ale to by bylo nesmírně přijatelné třeba pro tu ženu. Že vlastně, ono pro všechny. Aby se na to podívala ještě ze zhora, z hlediska vyššího principu. Že by to utišilo její velkou bolest. Protože by ten člověk tam dostal procítit něco jiného. A co by procítil? No to, jak to vlastně je doopravdy. Že ta duše, která odešla, vlastně odešla třeba i dobrovolně, i když tady se to zdá třeba jako nehoda, že to tak není, ale to nemůžeme brát. Tady se hodně věcem totiž nedá moc věřit. To, co vidíš a slyšíš, tak je kolikrát obrovská iluze. Jo? Je to všechno ještě jinak. Ty odpovědi samozřejmě jsou, ale za sebe říkám, že tohle to říct jako lidem kolikrát na rovinu, jak to je zatím, tak to si myslím, že by málo kdo unes. Ale mají na to všichni. Neříkám, že na to nemají. Určitě to v další dekádě přijde, viď? To znamená během 10 let, do 10 let. Budou to tady používat lidi. Mm-hmm.
ještě vyšší rozměry. Aby se s tím ztotožnili. Mm-hmm. Ale nebudou prý nespokojeni, naopak je to osvobodí. Nebudou neustále tápat mezi principem plus a minus, mezi extrémy, ale už budou umět nastolit nějakou rovnováhu, kde jim konečně bude dáno a ukázáno, jak se to tady má. Že už nebudou tak připoutaný k týdnu. Nemůžu říct, že to teď není. Ono pro některé už je to i teď. Jde zase o svobodnou vůli, kdy někteří se tam ještě nedostali a třeba tam ani nechtějí. Jak do? Tam je potřeba to vždycky nějakým způsobem rozlišit, o kom se bavíme. Nikdy to neberte, že když někomu mluvím nebo mluvíme, že je to pro všechny jako celek. Kolikrát není. Je to jen pro ty, kteří naslouchají přesně takhle a ty ostatní to mine, protože prostě nenaslouchají, nemají sem nastavené to vnímání. A nebo momentálně se jich to úplně netýká. A nebo. Mm-hmm. Ale každý má možnost, když se nastaví, že ty informace k němu přijdou samostatně, tak přijdou, tak vlastně je zachytí sám. Možná by vás ještě zajímalo, protože teď hodně lidí odchází. A jestli si dobře vzpomínám, jak jsme se bavili minule a předminule, ještě jich bude hodně odcházet dál. Tak já se k tomu tématu ještě lehce vrátím, jestli to nevadí. Nevadí. Ty jsi tak jako šikovně popsal, jak se vyrovnat teda s odchodem těch nejbližších, že se na to podívat z vyššího principu. A dokonce si řekl, že i některé duše odcházejí rádi. Rádi, protože prostě mají k tomu svůj důvod. Ale tady na zemi se často stává, že ti truhlíci, nebo ten vlastně, kdo tady na zemi zůstal, tak tím, jak moc myslí na toho zemřelého, tak tu duši tady drží. Drží u sebe a ona nemůže odejít, protože ta bolest je tak obrovská, že ona třeba nemá odvahu nebo cítí tak obrovský soucit, že vlastně toho člověka, toho pozůstalého tady ještě dotuje tou svou energií. A některé duše teda tady chtějí zůstat, aby podporovali aspoň ještě chvíli, a některé duše tady vůbec nechtějí zůstat, ale jsou tady nějakým způsobem neustále přetahovány. Jak to vidí? Jak to vidíš z pohledu božství? Teď musíme jednotlivě. Tak ano. Co se chci zeptat jako první? Protože tam zaznělo vlastně více zase rozměru. Takže první otázka je, když teda odejde někdo úplně nejbližší, jestli je správné a dobré ho tady na něj intenzivně myslet a dokonce ho někdy i tady vědomě držet. Tu duši, nebo prostě oni... Pokud se ptáš takhle, tak... Nebo ducha zemřelého. Rozumím. Tak úplně správné to není, protože tam není rovnováha. Tam by mělo být, ano, že na toho člověka samozřejmě myslím, že tam můžu mít k němu tu lásku nebo mám, ale dal bych mu, že může odejít, kam potřebuje. Ta svoboda je důležitá. To by tam vždycky mělo být, že té duši dám tu svobodu, pokud potřebuješ být někde jinde, buď. No a to vlastně to by byla hned ta druhá otázka. Teda, když ta duše je tady ale dobrovolně a chce tady být, tak je to v pořádku? Tak je to její rozhodnutí. Mm-hmm. Ano. Vzpomněla jsem si, že některé národy dokonce se radují, když někdo umře, protože vědí, že tam nahoře té duši je bude líp. Přesně to jsem chtěl říct. No. Tam je to zase jiné. Jo? Záleží, jak to tady kdo zvládá, jak to tady kdo bere. Tady to není úplně nejjednodušší, co si budeme povídat. To není. Takže ono záleží hodně na tom, jak se tady s tím dokážeme srovnat, jak moc jsme tady do toho zanoření. Většinou je dobrý si tady toho ne zase až tolik všímat a zároveň žít tady v tom jako svém. To neznamená, že jsme sobci, ale znamená to, že se osvobozujeme tady od emocí a od nářků druhých, protože tady spousta lidí vlastně je v té roli oběti, kdy oni uchopí tady tu realitu tak, že vlastně za moc nestojí a že je složitá. No a ty, co to nechtějí, tak by museli udělat to, že se od toho odříznou a nebudou to řešit. Nebudou se v tom neustále obracet, neustále vlastně na to myslet, ale půjdou si za svým a budou tady žít vlastně ve svém klidu, ve svém světě, protože každýho tady vlastně máme možnost zažívat. Pak to bude fungovat. Mm. Jenže tam zase, bohužel, a musím to říct, že to je takhle, to ego, které se nechce vzdát tady těch energií, tak prostě brojí proti tomu, že to přeci nemůžeš. Bohužel je to ego. Já vím, že se to některým z vás nebude líbit, ale přesně to ego vlastně využívá téhle smyčky, aby vás udrželo, když to řeknu, na dně. Takže když to víte, tak
teď si zkuste vlastně od toho pomoct tím, že už to nebudete takhle brát. Že nebudete ochotní dále nasávat do sebe utrpení druhých. Není to správně, protože vás to úplně rozhodí někam, kde vůbec nemáte být. Protože ten princip je takový, že vy byste se z toho tady tím dostali pryč, dostali byste se do toho správného a tím pomůžete druhým. Tím, že tady pro ně budete v té rovnováze tak, jak jenom budete moct a vlastně tím je narovnáte, pomůžete jim jenom tím, že tady budete, ne tím, že je budete litovat. Pak jste v tom s nima a moc toho nebude, co byste mohli dělat, protože ty energie vám vlastně nesvědčí vůbec, takže pak se moc toho říct nedá. Naopak člověk ještě o tu svoji energii přichází, že jo? A ve velkém. Jiříku, já se ještě na chvíličku vrátím k tomu odchodu ze země. Moje babička vždycky věřila, že dobré duše jdou do nebe a ty špatné do pekla. Jak je to opravdu z pohledu božského? Nejdou do pekla. Ani do nebe, ale pokud si to vyberou, můžou si takový svět vytvořit. Nebo vlastně on už vytvořen je, ale nikdo se tam moc nedostane, protože je to iluze. Tak kam jdou ty duše? Mají svůj domov, svůj svět. Jdou k sebe domů. A oni moc dobře vědí, kde žijou. Jak to myslíš? No, že vědí, kudy mají jít domů. A nebo je tady někdo, kdo jim pomůže odejít. Jsou tady strážci, kteří tyhle uvolněné duše z těl, pak jim pomůžou odejít domů, jsou tady někteří, nasměrovat. Ale je jich málo. Ono těch povolaných. Ono zase jde o to, že někteří to dělají dobrovolně a pak jsou zahlceni, protože mají fronty a nemají čas na sebe. Takže tam opatrně tady s tím, jsou tam lidi vyloženě určený, který to nevyčerpává, nevysiluje a i ti si v tom musí udělat nějaký pořádek a systém, jinak by nedělali od rána do večera nic jiného, než odváděli duše. Tak oni i mimo lidský skafandry, čili mimo lidské tělo, jsou bytosti, které odvádějí uvolněné duše. Ale je jich tady i hodně zbloudilých, víte? Říká se tomu zbloudilá duše, ta, která prostě nemůže najít cestu domů. Kdo se o ně pak postará? Nakonec to dopadne vždycky. Mm-hmm. No, otec říká jako všichni, že nakonec tam bude svou náležitost vlastně celého vesmíru, nebo tak, jak to chodí, různě, že to dopadne. Že se navrátí domů, že jinak to nejde. A ta duše sama zjistí pak, kudy má jít. Má taky svoji moudrost. Asi podobně to bude i s duchem, protože jsou... Ten cestu nepotřebuje. Jak to? Protože duch už je vyspělý. Ale jsou i nižší formy ducha. Jsou i dokonce takový negativní duchové. Tak to je asi něco jiného, s tím já nemůžu souhlasit. Mm-hmm. Já nevím, jestli se s tím nahoře souhlasí. Nesouhlasí. No, takže duch vždycky najde cestu domů. Mm-hmm. No ale je tady spoustu duchů na planetě, který tady uvázli. Třeba zůstali v domě a straší tam to dál. To je něco jiného, ale to není duch. Jakoby, to není ta složka božská. Možná tomu myslela, každý říkáme jinak. Oni tady na zemi se tomu říká takový ty lokální duchové. Jo, tohle. A ty taky jsou často zbloudilí. Kdo pomůže jim? Myslím, ty nejsou zbloudilí. Ty entity, kterým se říká na zemi duch. Ty nejsou zbloudilí, ty jsem... nějakým způsobem nemůžu říct, že patří, protože ani oni tady nezůstanou v takovém počtu, ale ty jsou tady na zemi. Ty nikdo odvádět nebude, není kam. Tak. Takže... Ty můžou najít jen svůj pokoj. Mm-hmm. Že třeba se stává, že nějakým domě bydlí člověk a když Takhle odpovím. Oni nemají tyhle ty duchové, o kterých mluvíš, tak nemají takzvaně to své nebe. Ty duše jsme říkali, že mají svůj svět, kdežto tihleti ne. Ty tady mají různé ty dimenze, kdy tam můžou spočinout a jsou spokojeni. Proto ono to vypadá, že odešli. Že se třeba stává, že zemře člověk a ten duch tam zůstane a třeba dá tam tropí neplechy. Takových případů je hodně. To někdy jsou energie, vlastně, které zbyly z toho člověka, ale to není ani ta duše, kolikrát. Ani ten duch, jako by to božství. Ale jsou to zbloudilé energie, které tady ten člověk zanechal a ty tady pak vlastně tropí úplně nesmysly. Mm-hmm. No, to je něco jiného. To jsou energetické zvuky, které jdou vlastně rozložit úplně. Pak jsou ještě ty entity a ty se nerozkládají všechny, některé jsou v pořádku. Takže když třeba někdo má ten problém, že má v domě nějakého rošťáka, může si třeba požádat toho nejvyššího, aby ho odvedl nebo aby si s ním poradil?
Může. Když jim tam překáží nebo jim tam dělá samý neplechy. Mm-hmm. Jo? Dobře. Ať si ten dotyčný ustanoví božskou sílu ve svém domě. Nebo božskou rovnováhu. Mm-hmm. Ať nic moc jako nedělá, jenom tam zadá, že on tam má čisto. Mm-hmm. A teď si to procítí. Ale i jako s pozemkem a tak dále. Nejen, že si udělá jednu místnost. A potom je ještě důležitý, aby si ty lidi uvědomili, že i oni tam zanáší ty energie. Takže je potřeba si tam dělat ten domov jako v těch myšlenkách pěkný, mm-hmm. být tam spokojený, protože se může stát, že já to tam vlastně vůbec nemám znečištěný nějakýma entitama nebo něčím, nebo myšlenkovýma formama druhých, ale vlastně sebou. On se jim v podstatě v němčině říká poltergeist, to znamená duch, který dělá lumpárny, to znamená, který dělá rachot a rámus. Takže poprosit si o ty božské energie a aby se tam vyčistilo. Vyloženě je tam ustanovit. Ono nejde o to, že ty energie to vyčistí a odejdou. To v tom slově ustanovit vlastně je patrné, že ty energie tam už zůstanou. Mm-hmm. Nechat je tam, dát jim tu možnost, chci je tady nechat. Nebudu je odsaď vyhánět, nebudu si myslet, že nefungují, protože jakmile bych to udělal, tak to vyčistí a můžeš jít, máš hotovo. Tak to opustí, to boží vlastně opustí ten dům a zase ti tam nastěhujou. Ty tam musíš nechat. Tohle by mohlo být taky častý omyl, jo? Tak na to pozor. Často si lidi stěžují, že třeba tam nemají poltergeista, ale že tam mají zóny, které jsou negativní. To jsou ty myšlenkové formy. A když třeba vyvírají ze spoda ze země, jakože opravdu to je třeba nějaká dračí žíla, opravdu velmi negativní energie ze země, co s tím mají dělat? Oni nic, musí tam zase povolat ten boží pořádek, který zejde z jejich jiskry boží. Mm-hmm. A jinak se s tím nic nedělá, protože tam nemáš co vymyslet. To na to nebude fungovat. Každopádně určitě si aspoň z toho místa přesunout postel, viď? Ne, není to nutný. Nikdo třeba na té zóně vůbec nemůže spát, že je citlivej. No tak záleží, jestli tam dal ten boží pořádek. Takhle. A ten tam zavede prostě, rozumím. Ono jde obojí. Když já vím, že chci spát v druhém rohu, že v tomhle mi není příjemně, tak rozhodně to poslechnu. Proč ne? To taky jde. Ono to jde spojit. Ale zároveň, kdybych chtěl, tak to můžu i nechat. Když by mě to zas tak nevadilo tam být. Mm-hmm. Jo, někteří to dělají obráceně, že řeknou, já to musím přesunout, vlastně jim tam není úplně nejhůř, ne, nebylo by to potřeba a přesouvají nábytek, místo aby tam vlastně dali tu boží sílu nebo ten pořádek. Tak jde to různě tady otočit. No. Jiříku, a mohl bys jim poradit, jak to mají udělat, zavést tam boží pořádek, jakoby v praxi. Třeba já už cítím, jak diváci se ptají, jak tam mám zavést boží pořádek. Můžeš jim to říct, jak to mají udělat konkrétně? Všechno se dělá jednoduše, to znamená, já to prostě prohlásím a teď jsem si jistý, že se to stalo. Žádný, že udělal jsem to a běží to, jo, anebo ne. Tam prostě používám zase to, co v sobě mám, ale nepoužívám to tak, že dobře, zavedl jsem boží pořádek a co teď? Už nic. To už jsem myslel, to už mi nedopadlo. Prostě mám hotovo, tečka. Čili takhle jednoduše. Ten člověk má říct, zavádím sem boží pořádek. No. A pak to má opustit, nechat tu myšlenku. Protože pak už to pracuje mimo mysl. Jakmile se v tom začnu hrabat a vymýšlet, co bych měl ještě kde vymíst, nebo takhle, tak to nedopadne. Ta mysl to neumí. Tady takhle se pracuje vlastně s tím božím principem, že ho tam zasadím, protože tady je a hotovo. A nechám ho to dodělat. Ale jakmile začnu pozorovat, že tamhle v tom koutě je ještě nějaká negativní energie, že to asi nefunguje, tak jsem to znefunkčnil. Já tam musím dát, že už to tam prostě není a hotovo. I kdybych to tam ještě cítil, já už se na to nesmím napojovat zpátky. Už tam mám dát, že už je vyřešeno a procítit si vlastně tu čistotu a tím se to vyřeší. Dát tam to správný. To je další častá vlastně chyba nebo omyl, že lidi se kouknou zpětně a vlastně se přesunou zpátky do toho strachu a řeknou, ale já to tam vidím, musím to udělat nějak jinak. Ne, tam je tou chybou právě to, že se podívám zpátky, takže to ustanovím znovu. Já si totiž můžu vybrat, jak to tady bude. Takže tímhletím jsem si nechtěně vybral, že tam vrátím tu negativní zpátky. Mm-hmm. Proto to tam můžu vidět. Kde ještě lidé můžou zavést boží pořádek? Všude. I třeba tak, v práci? Oni by měli chodit s tím, že je všude kolem nich a že je podporuje. V
práci. Teď to je otázka, kde... Vy třeba mají šílenýho šéfa, nervózního. Teď přesně k tomu, jasně. Nepořádek tam, na pracovišti. Jo, víš, co by se stalo, kdyby to takhle bylo, že ta celá firma třeba zkrachuje, jo, protože tam je natolik ten chaos, že by to se muselo položit. To znamená, takhle se to třeba úplně neděje, ale pokud já vím, že na mě to tam tlačí, že mi tam není dobře, tak ten boží pořádek není v tom, že já vyčistím tu firmu, ale pořádek je v tom, že já si to konečně uvědomím, přestanu se tam týrat, dám výpověď a budu vědět, že mě čeká práce, kde mě to bude naprosto bavit a kde to bude sladěný. Tady nejde o to někde to čistit, ale sebe si uvědomit, kde se vlastně já sám sebe vláčím. Jestli v dobrých energiích, v těch božích, anebo jestli dovolím sám sobě, abych byl tady v tom. A teď se dostáváme vlastně k mysli, protože většina lidí řekne, ale, to vždycky začíná ale, já musím, jinak to nejde. Jestliže to budete brát tak, že musíte a jinak to nejde a jste přesvědčení, že to přesně takhle funguje, bude to přesně tak. A teď se zase dostáváme k tomu, že tomu nesmíte věřit. Protože když ano, právě jste si to vybrali. A to už je bohužel, protože když já budu věřit, že to jinak nejde, že musím nastoupit prostě tady do nějaké fabriky a tam pracovat, protože prostě jinde práce není a tak různě, můžu si najít jakýkoliv argument, je jich docela dost, a uznám je za vhodné pro sebe, to znamená, řeknu ano, takhle to je, tak to bude. Takže pozor na to, co uznáte ve svém životě. A to pokaždé, kdykoliv, když se vám to nebude líbit, kdy to nesouzní s vámi, tak uznejte jenom, že to existuje, ale mimo vás, že vy v tomhle nepojedete, ať se vám to nestane vlastně osudem. Žádný osud být nemusí, vy jste si ho vybrali sami. Tady tím. Až tak je to jednoduché. A vlastně složité zároveň. Jak se dívá to božské já na to, když lidi se zajímají o svůj osud a nechají se třeba i vyložit? Nic moc. Protože tam odezdáváš veškerou svoji moc, ty se jdeš někoho zeptat. Takhle, můžeš si to nechat vyložit, ale musíš to brát tak, že to pro tebe není ten osud. Že ti někdo jenom dá nabídku. Je to pouze nabídka, kterou ty vidíš v těch kartách a buď s ní souhlasíš, nebo s ní nesouhlasíš. Jo? Mnozí to dělají tak, že to je pro ně ta čistá pravda, protože oni mají důkazy, že se to plní. Jenže ono se to plní, protože to uznali, že to pro ně je možné. Takže důkaz vlastně není důkazem v tuhle chvíli. Je to pouze uznaná nabídka, kterou já jsem uznal, že ano, tak já to budu mít takhle. A tím si to vytvořím. Já to tvořím, ne ten, co mi to vykládá. Ten mi může pomoct, jenom ukázat nějakou alternativu a já si z toho můžu vzít ponaučení, že pokud to necítím ve svém srdci, že by ke mně to přihlnulo, že tam není to božské, tak já můžu říct, dobře, tohle to já nebudu dělat, tohle si nevytvořím, já chci to božské. A tím se to napraví a bude to jinak. Ale mnozí chodí s tím, že tohle je pro mě ta realita. To, co tady mám na tom stolečku, co je tam vyloženo, jinak to nebude. Ale nevytvořil to ten, kdo vykládá ty karty, ale ten člověk, který tomu uvěřil. No a někdy třeba ten, kdo vykládá ty karty, řekne, já to čtu z vašeho podvědomí a vykládávám na vaše podvědomí. To, co tam máte, to je jiný postup. Nastavený. Ono záleží zase hodně na tom, jak ten, co vykládá ty karty, nebo cokoliv, ať už dělá i s jinými věcmi, jaký k tomu pojal přístup. Mm-hmm. Jo, jestli to je, já ti vyložím budoucnost a takhle to je, tak je to škoda, protože ten člověk si pak zamezí tu cestu, kde by mu bylo nabídnuto něco jiného. A i když to je z podvědomí, tak i to podvědomí má mnoho podob, takže já ho tady tím rozhodnutím změním. Já řeknu, ale tohle to není ten osud, co já tady cítím, dáme tam něco jiného. A zase, jak jsme říkali u toho čištění, dám tam, že mám v sobě jenom ten boží řád, že žádný podvědomí pro mě neexistuje. A že mám tam jen tohle a ono se to začne obracet k tomu božímu řádu, kdy mě nepotká žádná katastrofa, žádná těžká zkouška, to se mě prostě vyhne. No jo, co když ten člověk má tam svůj závazek, čili akce, reakce, bydlím v životě něco? Nemá. Jenom pokud s ním souhlasil. No moment, a jak se napraví, když si neprožije nějakou chybu, kterou udělal? Napraví se tím, že si uvědomí, že... Jak se z toho že... má očistit teda, když no takhle? Napraví se tím, že se dostane na takovou úroveň, že si uvědomí, že nic toho pro něj není potřeba, že dostane jenom to božské, tím je napraven. Nechce se po něm, aby si prožíval nějaký trest. Rozumím. Ale když si třeba teď já to beru hlediska dluhu, když si někdo udělá v minulosti velké dluhy? Žádný nemá. Kdyby to bylo takhle. A on ale udělal ty dluhy, jak to, že je nemá? Nemá je. Dejme tomu, když ublížil mnoha lidem.
záměrně, vědomě. Jo, vysvětlím. A v příštím životě Počkej. Se to má z toho očistit, nebo se aspoň má naučit neubližovat. Je to jinak. Ano, to určitě. Ten člověk pravděpodobně pojede asi dál v těch negativních energiích, protože byl zvyklý se v nich držet. Přesně. Vzhledem k tomu, že v nich jedeš, tak se ti dějou ty negativní věci, které by se jevily jako spravedlnost, že to mám za to, takzvaně, že by někdo řekl, to je ta karma. Jenže to není karma, to je to, že když já jedu negativní, tak se mi vrací negativní, takže ten člověk pak klopítá, dějou se mu různé věci, které prostě odpovídají těm jeho činům. Jo? Ale není to karmou. Nechce se po něm, aby napravoval minulý životy, protože kdyby to bylo bráno takhle, tak se tady mnozí ani nenarodí. A nebo by se rodili zase rychle umřeli. No, to je, nebo umírají. On říká, že to je jako až takhle to brá, že to je zbytečné. Takže podle něj zákony akce reakce neexistují? Říká, jak které? To není o tom, že by to neexistovalo. Já neříkám, že to neexistuje. Můžete to takhle mít, ale nemusíte. Kdo to uzná, že to má takhle, tak tomu se to bude ukazovat, že to přesně takhle má. Tady je to až tak detailní, že jakému systému tady uvěřím, tak takový tady budu mít. A nemusím věřit vůbec žádnému. Můžu mít jen božský princip. Takže když třeba někdo druhýho pomlouvá, takže už se mu to nikdy nevrátí a on se z toho neponaučí? Pokud se, ne, to jsem neřekl, pokud se ponaučí a uvědomí si, že vlastně je to negativní věc, kterou nechce dělat a přestane s tím, tak nemá proč se mu to vracet. Tak už se napravil. Není důvod, aby za to dostal facku. Teď vlastně to bychom toho člověka nepodpořili. My bychom ho vlastně ještě srazili tady tím. Ale pokud ten člověk si to neuvědomuje a drží se v tomhle negativnu, tak se nemůže divit, že se mu v životě děje něco, co je taky negativní. Tak se mu to ne, že vrací, ale na nich se to přímo lepí, když on v tom je. Hmm. To není Tomáš za to, to je Tomáš z toho. Spíš takhle bych to nazval. Mm-hmm. Rozumím. Protože vlastně ta akce, když něco děláme, tak všechny ty záznamy o nás někde se zapisují, dejme tomu ví se o tom, ano. Ano, a zapisují se v nás, že zůstává to v naší auře. No a jednoho dne se spustí reakce, že jo? A ty záznamy se vlastně nějakým způsobem aktivují. Ale pořád se bavíme o tomto životě, nebavíme se o těch minulých. Jo? On mě vždycky říkal, minulé nechte na pokoj, ale v tomhle tom se vám bude odrážet to, co děláte teď. To není za minulé, to je za určitě, teď. Určitě. Takže minulé životy necháme teď ze stranou. Tak přemýšlím, co by ještě diváci rádi věděli. Říká, že všechno, ale tam jde o to, že všechno nemůžete vědět. Vy časem zjistíte, že i když dostanete spoustu odpovědí a nebude jich málo, že to moc jako nefunguje, že tam je potřeba se dostat k jinému druhu komunikace a ten je právě tím otiskem, vědomím, tím klidem, kdy vy dokonce si přesně prožijete, jak to je, aniž byste museli mluvit. Že už zjistíte, že ty slova na to jsou krátká, že využíváte tu energii z těch slov, ten otisk celý, kdy ve vteřině dostanete takový otisk, že ho dokážete rozdělit třeba do 5 vět a trvalo to vteřinu, co k vám přišlo. Jo, vy to pak musíte přeložit nebo vlastně to ze sebe dostat těmi slovy, protože je tady používáme, ale mnohokrát jsou krátká ta slova. Takže se pořád nesnažte jenom zjišťovat informace. Zjistíte, že dojdete nakonec jednou, že už není co zjišťovat. A to je ta správná varianta potom. Protože vy už zůstáváte vlastně v božském pořádku a všechno k vám chodí, vy už se nepotřebujete na nic ptát. Sem tam se k vám určitě nějaká informace dostane. Neříkám, že se pořád bude jenom mlčet, ale to ticho, ten klid, ten božský ráj, nebo jak bych to nazval asi takhle nejblíže, ve vás zůstane na pořád a vy už nebudete divočet, že potřebujete něco zjišťovat. Všechno k vám půjde pěkně postupně, pomalu, v klidu a budete to vědět vždycky včas. A nebude potřeba, abyste se dopředu ptali, co mám ještě vědět, co mám udělat. Pokud máte v mysli takové otázky, co mám vědět a co mám udělat, tak je skoro jisté, že vůbec nic, protože to se ptá mysl. Vy máte tohleto opustit. A čekat na to, co přijde místo toho. A místo toho vždycky přijde to správné. Takže kdy máme a jak máme používat mysl nejlépe? Nejlépe nijak. A nebo když je třeba v ten moment. A nebo když potřebuješ třeba spočítat příklad. Ale ne proto, aby tě radila, co máš dělat a kudy jít. To cítíš jinak. To cítíš vlastně srdcem tím, že víš, ano, to je ono. Jo, mysl řekne, tam musíš, protože nic lepšího neseženeš. Tak to už je špatně. Ale jakmile tam máš, ano, to je ono, to mě zahřálo u srdce. To vím, že to je. Tak tam jdu. A tam se to vždycky podaří.
Takže v podstatě tu mysl máme jako nástroj na takové ty pozemské věci nikdy. Kdy potřebuje něco spočítat. Dá se říct, ale rozhodně to není o tom, že by nás měla vést. Je to velmi, na jednu stranu je nesmírně krásný si uvědomovat, že jsou tady obrovské možnosti. Na druhou stranu je to hodně těžký, jak bych to řekla, jako se k tomu dostat. Že... Protože se tam přehráváš přes tu mysl a přes ty emoce tak, právě. Přes ten rozum, který tam neustále něco podsouvá. To nemůžeš a tam to nemůžeš a to je moc těžký, tam nepůjdeme. Ještě je takový poznatek, když se něčemu vaše mysl hodně brání, že to si nemůžete dovolit, tak většinou jste kápli přesně na to správné. Jo? Nebo že je to třeba divná odpověď, že to přeci není možný, tak to byla odpověď vlastně z toho vašeho vědomí, z toho božství, ta byla dobrá. Takhle to můžete ještě rozeznat. Co si radil lidem, kteří trpí hodně výčitkami a pocitem viny? Já bych jim už nic neradil, já bych jim poradil, ať si přijdou někdy sednout prostě do té boží energie. A tím pádem by to pustili. Ono to zmizí. Já už mám, nebo už dlouho, mám i odezvy, že ty lidi, kteří třeba mě neznali a setkali se tady s tím, že říkají, no já jsem to za začátku měl tam tyhle ty pocity a oni jak kdyby se rozplynuli. Já jsem měl tolik otázek a ono to najednou nebylo. Nebylo kde se ptát. A přesně tady mají ty lidi spočinout a tam se to neděje, tady to. Najednou to není. A zároveň, když vlastně výjdou do toho normálního života, tak oni už nevýjdou do toho normálního zpátky, do těch bludů, ale oni si zůstanou tady, protože vědí, že k ním všechno přijde, to dobré. Takže už tím nežijí, už se jim to neděje. Což je tak, že jsme se vlastně dostali k té radě. Ano, nežít to. A teď otázka zase, jak to mám udělat? Odpověď zní nijak. A nijak proto, abych se nedotýkal té mysli, která mě vždycky ráda poradí, ale stáhne mě ke dnu. Protože tato většinou dělá. Jo. Už je to dáno, takže jak to mám udělat znamená, že už je to tady pro mě uspůsobeno, že dostanu opravdu to nejlepší, co můžu a to očekávám. Pokud dostanu v životě nějakou jinou nabídku, což se stát může, jenom to odmítnete. Nebudete se s tím zabývat, není to za trest. Ani proto, abyste to překonali, to nedej bože, ještě tohle, to vůbec. Je to proto, jenom abyste to odmítli. A počkali, až přijde taková věc, která vás osloví a zahřeje. A tu vždycky berte jenom tuhle. A pak uvidíte, že to tady je úplně jiné, než se zdá. Jiříku, lidi se ti určitě nejvíce ptají na vztahy, protože to žijeme od rána do večera, partnerský, rodinný vztah s rodiči, s dětmi, v práci. A v těch vztazích je trápí maximálně nejvíce tři témata. A to určité závislosti, které na sobě navzájem mají, disharmonie, to znamená rozdílnost. Tak, rozdílnost. Dneska jsem to se mnou řešila s Jíšou Stříbrným, on je úžasný astrolog, a on říká, když se setkají ty dvě znamení, tak na jednu stranu se přitahujou a na druhou stranu se odpuzují. A já si myslím, že to je to, co v těch vztazích nejvíce řešíme. Že přitahují se protiklady, které ze začátku se nesmírně přitahují a potom jo, vlastně se začínají odpuzovat, protože si nerozumí. Tam jde o to, že když bychom to teda chtěli brát jako, že se přitahují protiklady, tak i ty protiklady musí být správné. Mm-hmm. To znamená, když mě přitahuje nesprávný protiklad, tak to nikdy nesrovnám dokupy. A není ani jak, není proč, protože jsme každý na jiný úrovni a nikdy tam nebude ta harmonie, kterou vlastně očekáváme. Takže já už ze začátku bych měl vědět, co do toho života chci, co si k sobě pustím. Takže když se nastavím, že přijde ten ideální partner a že nic jiného nechci, a ne, že se budu mezi tím pohlížet po něčem jiným, tak to tam bude skákat a budu v tom mít chaos. Nebudu vědět, co. No, takže když tam budu mít, že chci jenom toho pravého partnera, s tím, že se nebojím, že ho poznám, což vždycky poznáte, tak je vyhráno, tak není co řešit. Sice neříkám, že ten vztah bude bez nějakých dohadů, ale to se všechno doladí, to se vždycky vybrousí tak, aby to vyšlo. Protože tam to prostě tak má být. No a jenže v tom umí chodit asi málo kdo, protože většina lidí prostě si řekne, tak já chci partnera a nevím, no tak ať někdo přijde. A jak už tam je, ať někdo přijde, tak on ten někdo přijde. A ten někdo bude tady třeba stokrát, bude těch lidí hromada a já nebudu vědět, který to je. A nebude to totiž ani jeden, protože já tam nemůžu mít, že může přijít jen tak někdo. Já tam musím mít, že přijde vlastně ten správný ke mně. Já bych to viděl z tohohle pohledu takhle.
Určitě, a když jdu ve vztahu, kde už to nestačilo říct, že to je ten správný a už dávno třeba jsou spolu a neladí si k sobě, tak se, protože... Tak to ladit nebude. Není proč. A není jak. Nemůžu násilím někoho přetvořit, aby se ke mně hodil. To nejde. A zvyknout si na to, že je úplně jiný? Proč bych si na to zvykal? Mm-hmm. To nejde. Ono, rozumím, tě to, ono tě to dotlačí k tomu, že ty budeš muset uznat, že ti tam prostě není dobře a že když vyčerpáš všechny možnosti, tak stejně zjistíš, že už není co udělat. Takže už je pak stejně konec. Hmm. A když některé protiklady se přitahují, protože prostě ta přitažlivost je obrovská a pak se začínají odpuzovat, tak je vlastně konec přitažlivosti. No ale to je jiná přitažlivost, to je většinou z nějakých těch povrchnějších emocí, to není to hluboké. Což se děje běžně, že emoce přijde, odejde, tak i tohle. A jak se díváš na partnerství duše, že přijde do života partner duše? To je to, o čem jsem mluvil. Mm-hmm. To je těch 100%. Mm-hmm. A to by měli všichni požadovat. Promluvnosti požádat o partnera duše. Tak, jestli to chceš takhle nazvat, klidně. To už je jedno, jak to kdo nazve. No. Má tady každý svýho partnera duše? Musí mít. I když a musí být většinou v opačných pohlavích. Ne, nutně, můžou být i výjimky. Jakože třeba věkově jsou hodně od sebe, nebo i stejné pohlaví? Obojí. A ty bývají málo kdy, že? No, vzhledem k tomu, že to teď je jako více povoleno, tak už to není zase tak málo. Tak se na to přihlíží, protože tady se nechce nechat těm lidem vlastně to, že zůstanou sami. Protože sám nechce být asi skoro nikdo. Když teda, protože myslím si, že to bude diváky hodně zajímat a hodně je to osloví. A když teda si ten člověk přeje, aby k němu přišel partner duše, co má pro to udělat? Těšit se na to. Prostě vyslat tu myšlenku, že tam už si přeje partnera jistotu, duše? Tam mít jistotu, že prostě přijde. Tam není možnost pochybit. Pokud se neodkloním, jediná možnost, jak to zhatit, tak je ta, že vezmu někoho jiného. Že si nepočkám a řeknu, jo, ten mi stačí, ten má to a to. To jsem se taky setkal, že to byl názor, nebo setkal. Myslím si, že to je celkem běžná věc. Řeknete, jo, tenhle ten je, já nevím, hodnej a tak dále, pracovitej, blablabla. Ten mi stačí. A mně to stačí. No jo, ale není to on. No a pak máte problém, jo. Ono vám to jako se zdá, že to stačí a pak vystanou právě ty nedokonalosti, které nepasují, nepasujete k sobě, jo, tak, jak byste měli, a ono to nejde. To nestačí. Právě nic v životě vám nestačí na půl. Pak, když budete mít půlku, tak ta druhá půlka vám bude chybět a dostanete to vlastně najevo. Je to nepříjemný. A docela hodně. Takže neberte nikdy půlku. Ať už to je partnerství, práce, cokoliv. Vždycky chtějte 100% a vždycky srdcem, to není z ega, nechtějte to z křečí, ale protože si to zasloužíte a protože to dokonce máte mít. To není nějaká výsada, nějaká extra, to jenom my jsme klesli tak nízko, nebo jsme si to nechali namluvit, že je to něco extra, že si to ani nedovolíme, ale vlastně je to normální, kdyby tady všichni žili v harmonii, že můžou mít maximum v dobrém slova smyslu, tak je to v pořádku, co je na tom špatného? Tak žádejme o partnery duše, protože když má člověk své druhé já, tak má téměř všechno. A musíme žádat velice jistě, že? Jen tak, nic jiného. Když si povolím, tak si můžu život velice zkomplikovat. Žádný kompromis, nic na půl. Ne, ne. To, z toho se pak velice těžko vystupuje, když tohle to udělám. Často se lidi ptají, co když já už jsem na to zralý a ten druhý zralý ještě není. To nejde. A někdy to zažijou i v praxi, že se poznají a pak zase se odpudí, protože ten druhý to nezvládá, tu obrovskou intenzitu a sílu. Protože, a vlastně rovnou druhá otázka. Často se lidi ptají, jak poznám svého partnera duše. Když ho nepoznám, není to on. Přesně tak. A to je taková síla, že to se nedá poznat. No, právě. No a zažila jsem případy, kdy teda se setkali partneři duše, obrovský silný a ten jeden potom odpad, protože to nezvládal. Měl tolik bloků, že vůbec nezvládal tu intenzitu toho vztahu. Co s tím potom? To bylo ještě trochu jinak.
Povídej. Oni se prý museli odcizit, protože každý měl mít někoho jiného. Jenom si přišli ukázat, jak to má vypadat. A když nechtěli nikoho jiného, protože říkali, já chci 100%, nechci jenom 50? Ale já jsem vlastně teďka prozradil, že oni neměli těch 100%. Jenom to tak vypadalo. Oni se potkali partneři duše, protože ten jeden si to moc přál. Nebyli partneři duše, ještě ne. A ani nebudou. Přijdou jiní. No, i když to vypadalo, já tomuhle říkám vlastně, že je to takový vzor. Když ti přijde do života někdo, kdo tě skoro porazí, takhle. Ano. Ale když to nejde, abyste byli spolu, tak to znamená, že to ještě není on. Že ten člověk ti přišel pouze ukázat, jak to má vypadat. To si v srdci máš ponechat a očekávat, že přijde ještě někdo další, kdo bude mít tohle a ještě něco navíc. A díky tomu navíc už to tam zapadne. A tam už zůstaneš. Mm-hmm. Já jsem jenom myslela to, že tak, jak sobě musí uzrát. Ty dva. Pokud to je obrovská síla. To rozhodně, ale pokud se bavíme o partnerech duše a potkají se, tak už bez sebe nejsou. Ale to, že musí dozrát, to rozhodně souhlasím. To kolikrát je krkolomná cesta, kdy člověk nechápe, proč nemůže být s tím nebo s tím, protože každý si to asi zkusíme, že to není hned na poprvé vždycky. Jo, tak si řekneme, ale ten byl docela v pohodě, proč s ním nemůžu bejt? Jo, najednou tam dojde k rozkolu, my to vůbec nechápeme, jako proč. A je to přesně proto, že nás má potkat ještě někdo další. Pochopíme to až později, až za nějakou dobu. Což je to dozrávání, o kterém ty třeba mluvíš, že si něčím projdeš předtím a pak to uchopíš až časem. I když se ti do toho nechce v tu chvíli, vlastně chceš mít to, co máš a nechceš o to přijít, ale je to vlastně správně. Takže vlastně oni zažili určitý klam, že si oba dva mysleli, že jsou partneři duše. Mm-hmm. Ale muselo to tak být, aby pochopili, co je to ta láska. Že jim to bylo daný dopředu, aby věděli, co čekat. Jak je to rodit s dětma? Někdy rodiče mají děti, s kterými si moc nerozumí a ten vztah je velmi komplikovaný a jindy zase je to naopak. Co by si poradil rodičům, kteří mají velmi komplikovaný vztah s dětmi? Ať tam by se muselo asi na každého trošku jinak, protože každé dítě potřebuje trošku jinou reakci, jiný impuls, to znamená, abych tam musel asi být u toho a tam to vlastně dávkovat. Ale většinou radím, aby ty rodiče dávali těm dětem i tu svobodu a zároveň, aby byli i autoritou, aby měli i to řízení, že jim přijde, kdy už to dítě třeba přehání, takže aby tam měli rovnováhu, to znamená, měli tam autoritu, žádný, že je všechno volně a všechno je v pohodě, není, to vám pak udělají z baráku kulničku na dříví. Tak, ale jak kdo chce, to je jedno, ať si každý dělá, co chce. A když se mě ptáš na radu, tak odpovídám. Takže mi tam vlastně tu lásku, to pochopení, ale zároveň bych věděl i jako otec, i jako matka, pokud bych chtěl, kdy to stačí. Jo, mi tam vlastně obojí. A nenutit to dítě do něčeho, co třeba nechce, ať už to jsou třeba kroužky nějaké nebo něco, je normální, že jednoho to baví, pak už ne. Mm-hmm. Jo, to je vývoj, to si tady zkouší, jak to je. Nebo ho nemusí bavit nic. Jo. I to je vlastně to dozrávání, kdy to dítě si potřebuje dozrát vlastně v klidu. Je to různé. Ty rady by byly opravdu různé. Záleží podle příběhu, podle reakcí a tak. Jo, ty odpovědi by byly velice rozmanité. A existuje nějaký vzorec? Božský vzorec, jak správně vychovávat děti? To ne. Ale určitě v lásce, ale i s přísností. Tak čili hranice. Ale vyloženě, jestli žádáš nějaký návod ve dvou větách, tak to rozhodně ne. To může pouze pomoct, ale neplatí to nikdy pro všechny případy. Mm-hmm. Vždycky musíme čekat, co k nám vlastně přijde samo, protože ta reakce bude každou chvíli trošku jinačí, bude mít malinko jiný odstín. Hlavně, když už, tak odpověď je hlavně se chtít jako chápat tady, nechtít se odsuzovat. Pochopit i tu povahu druhého, že třeba to dítě, dám příklad, matka miluje klid, je spíš pomalejší a usebranější a dítě je velmi divoké, téměř nezvladatelné a ona s tím má obrovské problémy, protože prostě to narušuje její styl bytí. No a teď se trápí, protože vlastně má dítě, které je téměř nezvladatelné a ona ho nezvládá. Tam jde ještě o to, třeba například, co ten člověk
nebo ta duše tady v sobě nese. Někdy tam jsou energie, které jsou navázané ne na zrovna dobrou věc nebo dobré energie, takže ty napůl máš v sobě třeba to pěkný, to boží a napůl tam máš něco, co úplně příjemný není. Jo, takže ta matka nebo otec nebo ta bytost by musela umět nastolit zase ten boží pořádek i v tom dítěti. Musela by to zadat, že to bude mít takhle a nesnažit se to nějak pochopit, nějak to usměrňovat, to nebude moc fungovat. Tam bych musel zase chtít, ano, i v tom dítěti je ten boží pořádek díky tomu rodiči. Ten tam musí zakročit, to dítě to neudělá, protože to nezná, neumí, takže tam je potřeba toho rodiče. Nebo třeba i někoho jiného, pokud mu svěříte důvěru, někdo, kdo to umí, tak by to mohl dělat taky. Ale velmi opatrně, teda tam bych asi to nechal na tom rodičovi. Čili poprosit o určitý boží pořádek pro to dítě? Vyloženě to stanovit. Aby z něj bylo odebráno to, co k němu nepatří. Protože to, co kolikrát vidíme a co nazýváš nezvladatelným, tak rozhodně není z toho božího pořádku. Mm-hmm. A když se to nebude dít? Třeba nějakou dobu? Tam je potřeba to nastavit pevně. Tam to pak to znamená, že jsi to tam nastavila sice a ono se to neděje a pokud ty nedáš na to, že to je funkční a uznáš, že se to neděje, tak to rušíš. Mm-hmm. Tak automatický proces odeznívá pryč. Ono to totiž funguje vždycky a funguje všechno. Jen nejsme zvyklí si zatím stát vlastně tak, že tam není nic dalšího. Stačí do nás trošku šťouchnout a ukázat nám důkaz v uvozovkách, že to není, že je to jinak a my už se podvolíme, že je něco špatně. Jo? Tudíž to opakujeme stále dokola a ono to furt nefunguje, protože my neustále vlastně utíkáme od toho a říkáme, jo, to zas to nefunguje a zas. A pak už nemůžeme, pak už nás to nebaví a už nevíme jak. A ono to přitom je jenom takové, že řeknu, prostě to funguje, fungovat bude a hotovo. A teď už nekoukám na to negativní, už vlastně se s tím nekamarádím, neposuzuju to a dělám jenom v tom klidu, že to funguje. Tam by ale v nás musela nastat jistota, kterou si musíme ale dát sami. To zase nepřijde někde z nebe, že budeme čekat a teď najednou se proberu, budu mít jistotu. To se možná někdy může stát, ale bylo by to třeba až za dlouho. Kolikrát se máme naučit si tu jistotu prostě dát a vlastně i tu klidnou jistotu, i tu ráznou jistotu, ale bez toho steku, bez křeče, prostě takhle to bude. A nic jiného neočekávám. A hotovo. A i když ještě uvidím, že ty příznaky jsou jiné, tak být v tom, že to stejně už je zadáno a že to funguje. Nic jiného. Nepustit tam prostě nic dalšího. Dalo by se o to samé požádat v partnerství, když třeba manželé nechtějí se rozvádět kvůli dětem z jejich důvodů? Ne, nedalo. A on třeba pije a chová se velmi hrubě, prostě nezvládá svůj život. A ona na všechno je sama, nebo obráceně, zase ona zlobí a... To nejde, takhle ne. U dětí to jde, u dospělých ne. U dětí je to něco jiného, o ty se musíme nějakou dobu starat, když ještě to neumí sami, ale co se týče dospělých, nemůžeme je měnit podle svého. To nejde. No, to by bylo jenom žádost o boží pořádek. Aby mu pomohli se srovnat. A víš, co by se třeba stalo? A nebo že aby, ten aby mu pomohli s tý závislosti. Ne. Ono by se stalo to, že ten člověk odejde ještě rychleji z toho domu. Aby byl boží pořádek. Protože boží pořádek nazná, že to nemá smysl, že ten člověk se měnit třeba nechce, takže mu nebude brát jeho vůli. No a vlastně se ta situace naopak ještě zhorší mnohonásobně, aby se došlo konečně k tomu, že je potřeba to rozseknout. Chápu. A tak ještě jinak, když třeba ten partner nebo partnerka... Tak si o to musí zažádat ten partner. Bych mu chtěla jí pomoct. Ne. Když vidí třeba, že je těžce závislý na čemkoliv. Ty mu můžeš chtít pomoct, ale když on sám to tam nemá, tak mu nepomůžeš. On ti to vždycky zvrátí v to negativní. Ale můžeš třeba poprosit o to, aby mu někdo pomohl? Nebo... Můžeš, ale nesmíš si představovat, jak to má vypadat a že to má zafungovat podle tvých představ. Kolikrát to tak není. Ona ta pomoc je mu nabídnuta a když ji odmítne, tak to prostě zase zmizí a zase si zpátky. Takhle bys mohla prosit každý den od rána do večera a nic se nestane. Pokud to ten dotyčný neustále odmítá, to musí vzejít z něj. Mm-hmm. Ale o tu pomoc se dá požádat. Dá, ale odpověď je, že nečekej moc velké výsledky. A někdy můžou se dostavit. Každopádně stojí za to zkusit. Já se chci dostat k tomu, aby v tom lidi neuvízli a netrápili se, že oni pořád prosí a už čekají, kdy to bude, ale to furt není. Aby si uvědomili, že když to nejde, tak je to dobře, že to nejde, tak to jít nemá. K tomu se chci dostat, aby se neuvízlo tady v tom.
protože vím, že hodně lidí k tomu tu tendenci má, ten sklon. Ale jinak to za to stojí. Proč ne? Můžeš. Protože se může stát, že ten druhý to zachytí a opravdu mu to pomůže výrazně. Ale není to u všech. Já musím tomu nechat tu svobodu, ať to dopadne, jak to má dopadnout, nebo jak může, jak si ten druhý vybere. A nebo mu ta pomoc přijde zrovna tak, jak to nejvíc potřebuje a on to přijme. Ano. Třeba dejme tomu, že pije, protože nemá práci a nemůže sehnat práci, protože na to nemá kapacitu a ona najednou ta práce přijde. Určitě. Jak říkám, může to pomoct, ale zároveň varuju před tím tam neuvíznout tady v tom. A to samé v práci, že? To vlastně nesmí být ani práce, to má být něco, co tě absolutně naplňuje a seš v tom úplně, si cítíš komfortně, je ti dobře. A už vidím, jak se diváci ptají, jak to teda udělat, když většina lidí vůbec neví, nikde pracují, třeba ta, berou to tak, jako, že teda tam vydělávají peníze a dejme tomu sní si o něčem, že by měli lepší práci. Však to berou někteří, o to, že jim jde o život, protože ty vlastně máš akorát kolikrát na ten nájem a na to jídlo, někdy ještě hůř, a víš, že kdybys odešel, nebo aspoň to říká mysl, že už nemáš ani to. Jo, takže tam se dostáváš vlastně až do té krajní meze, kdy ty buď se rozhodneš teda skončit s tím, že to dopadne pro tebe dobře a jdeš si za tím a dopadne to. Ono vždycky, ten boží řád ti nějak pomůže. Vždycky ti nějak provede. I kdyby tě pomohl zatím někdo finančně, nebo přijde nějaká situace, jde to různě. To, o to už nejde. Jo, ale je potřeba tam dát to rozhodnutí. Že opravdu tady v tom nepojedeš, že si dovolíš tomu nevěřit. Častý argument je třeba, já mám děti, já už nemůžu. Jenže ten tlak, kdy vám řekne to ego, ty máš ty děti, ty přeci nemůžeš, je úplně stejný, jako byl na začátku, když jste je neměli. Je to úplně stejná finta. Jo, nejde tady o to, jestli máte děti nebo ne, že je to menší zodpovědnost nebo větší. Já když tam zůstanu a uvězním se tam vlastně v té práci, která mě nikdy nebavila, nenaplňovala a vlastně nedostávám ani tam ten patřičný plat, protože všichni by si zasloužili rozhodně víc než to, co kolikrát dostávají, tak, jak říkám, uvězním se tam a nedostanu se dál, ale nemůže za to nějaký Bůh nebo někdo, může za to já, protože já jsem neřekl, já to změním. Já teda chci to božství, vím, že tam se budu mít dobře, chci něco jiného. Nemusím hned nutně odcházet, dá se i navázat, že vlastně vím, že v téhle práci dělám teda jenom pro ty peníze, že už ji neřeším, nestresuju se tam, prostě dělám trochu jako robot, že to tak neprožívám a vím, že mě má přijít ta správná práce. Je úplně jedno, jestli vím, jak bude vypadat. Není potřeba se posuzovat, co umím, co neumím, to dejte pryč. Je potřeba jenom vědět, že prostě přijde a že jsem ochotný na ní počkat a že je jistý, že přijde. Stejně jako s tím partnerem, že to nemůžu minout. To božství zase, když využívám tu svoji kapacitu, tak vím, že to, co cítím, že to má být jinak, takže vždycky to dostanu. Takže nemusím se stresovat, nemusím vědět, jak se to dělá. Ta otázka, jak je kolikrát zabiják toho všeho. Jak se začnu ptát, jak to mám udělat, tak tam začne mysl něco vymýšlet a už je to úplně mimo, než jak by to mělo být. Takže mně musí být úplně jedno, jak se to stane. To je jedna z hlavních zásad. A pak se to děje. Dobře, ale další kroky přece musím udělat. Tak, ano, ty uděláš. Ale ne skrze mysl. Tam už ti bude učiněna nabídka, tady máš tu práci, ty už budeš vědět, že to je ono, tak ty tam samozřejmě půjdeš, vyplníš papíry a tak dále, ale ty kroky už děláš tou láskou, že už víš, že to je ono. Mm-hmm. Ano, takže to neznamená, že sedíš jenom pod stromem a teď nic neděláš, ale znamená to, že ty pak už přijímáš ty nabídky, ty správné. Že ty už nikdy vlastně neprojdeš do toho světa, kdy je tam to negativní. Ty už se tam nikdy nevrátíš. A už to pro tebe nefunguje. Je řešení i pro lidi v oblasti, kde je vysoká nezaměstnanost a kde vlastně na trhu práce. Kdekoliv je to úplně jedno. Mm-hmm. Vždycky dostaneš, co máš, co si vlastně dovolíš, pokud si dovolíš to maximum, že máš tu hojnost. I kdybys, já nevím, třeba měla nějakou firmu a všude byla konkurence, úplně jak pramenci okolo tebe, a ty bys věděla, že prostě jakoby ta mysl by řekla, to nemá šanci. Ty kdybys tam šla s tím, že ty seš tady to božství, že prostě ty lidi mi budeš. A zase, nezajímá tě jak, tak je máš. Výborně. Prostě jenom jdeš si svou cestou. Mm-hmm. Je to tady pro tebe stvořeno a je to dovoleno všem. Mm-hmm. Ale jak začnou řešit jak, tak to je konec. Nebo začíná to být začátek konce, protože se zamotáš do technik,
a jak to funguje takzvaně, a tak ti to bohužel musí fungovat takhle. A nebo jak se začneš srovnávat s ostatními, třeba taky, jako konkurenční no. firmy. Hmm. To je začátek konce. Ano, ty tě vůbec nesmí zajímat, to je jejich svět, tvůj ne. Oni pro tebe jakoby nejsou. Někdo by se třeba zeptal, no a co když mě přetahujou ty kšefty, jako je to proto, že uznávám, že jsou v mý realitě, že jsou v mém světě. Jo, řeknu, ale u mě nejsou, já dostanu svoje nabídky, ke mně přijdou ty moje, které naplní zase tu moji firmu. Kdyby to lidi brali takhle, tak jim to funguje. Nebo třeba byla otázka, proč ta firma jako nefunguje, tam byl ten šéf, jo, tak se mě ptal, jako, proč se tam necítím dobře, proč to neprosperuje, když dělám všechno správně. A říkám, no proto, že jste předal vlastně to vedení firmy těm zaměstnancům, který si tam dělají, co chtějí, třeba. Jo? Že tam jde o to, že já se vlastně spolehnu, že teď to nějak bude. To nejde. Já to musím vždycky vědět, že já jsem tam ten hlavní, který si rozhoduje o tom světě, jak to pustím z rukou, že to nějak bude, no tak opravdu to nějak bude, ale blbě. Já tam musím mít, že vždycky to řídím já a že to dopadne jako dobře. Ale já ve smyslu to božství, no, ne ego. Jestli chápeš, že to nesmíš to pouštět. Ty když si zadáš do toho života, že já jsem to zadal a teď jako to pustím a to božství to udělá, jo, udělá. Ale musím tam mít, že to bude dělat neustále, ne že to udělá jednou a pak od toho odejdu. Tam jde o to, že ty řekneš, tak to božství udělej to, zaří to a pryč. A zase si sklouzneš zpátky do té nefunkčnosti. Ty tam musíš mít, ano, já můžu odejít, protože to kolo, který jsem roztočil, se bude točit už pořád. Leda, že bych to pak nějak změnil zase jinak ve svůj prospěch. Čili nebýt pasivním, nýbrž prostě tvořit. Ty vypadáš pasivně, jakože jenom někde seš a nic neděláš, ale vlastně seš aktivní. Jiříku, tak jsme probrali vztahy. Probrali jsme... Ještě jedno téma jsme neprobrali. To mě napadlo. A to určitě spousta lidí řeší, a sice téma materiální hojnost. Odpověď je taková, že materiální hojnost je nekonečná. Že si zase není potřeba, aby si tady lidi mysleli, že to nemůžou mít nebo nemají, že to škodí nějakému růstu. Víš, proč se vlastně říká, že máš být v té chudobě, že to máš pustit? Ono se to říká proto, aby to nechodilo z té mysli. Že mysl pro mě udělá, já teď chci jako ty peníze třeba, nebo to materiálno. A ta mysl, jak to neumí, jak je vlastně nešikovná a nepochází z toho božího řádu, tak to je takový všelijaký. Proto se to má takzvaně pustit, protože ty okamžitě přepneš do toho božího řádu. Když to pustíš, tak vlastně získáš tu hojnost. Ty víš, jsem božím řádem, vlastně mám ho v sobě, takže tu hojnost mám, já nemám proč ji získávat. A tím pádem se to k tobě všechno hýbe. Ale zase to furt běží, furt se kolečko otáčí. Ty tam nemáš, že zase to zadám jednou, pak už to nebude. Jestli mě rozumíš, jsi furt v běhu. Jasně, taky. Čili ty chceš říct, že proto taky něco musí udělat. Jak ta hodnost začne proudit, musí rozhodnout. Tak proto taky něco musíme udělat. Třeba i pracovat. Dejme tomu. To, jak jsem říkal, zase nebude práce, ale radost. Tak. Takže ano, nějaká činnost tam je. Činnost, aktivita. Ale první je to rozhodnutí. Ty tam musíš mít, že ten boží řád tady pro tebe je k dispozici naplno. Ať to znamená cokoliv. Nesmíš si hrát s těma myšlenkama, že to nejde, nebo ty vůbec to necháš stranou. A nesmíš tam zase řešit to, jak to funguje. To zase si tam zadáš, jak kdyby si tam zadala nějaký vír, jak se začneš bavit o tom, jak to funguje a někde něco pochytíš, jak to teda je, to je, jak když si tam zadáš virus, který ti to tam pak narušuje, protože ty se nedostaneš za tu funkčnost, kterou jsi tam právě zadala. Protože by to mohlo být i jinak a jednodušeji, ale ty tam máš ten poznatek, jak to funguje a vlastně dál tě to nepustí. Čili někde, že třeba má málo peněz, vůbec celkově má nedostatek hojnosti, materie, tak si zadá, jednoho dne se rozhodne, že už takhle to dál nejde, zadá si, prosím, o hojnost. Nebo hojnost, ať se děje. Ano, tam je ale většinou problém. Myslím si nejčastější, že tady je zaveden odpor k penězům. Jo, že tam je, že přeci si je nemůžu o ně říct. A když už, tak si většina lidí vezme málo. Jo, že říká, já to prostě třeba začínám, nevěřím si, nemůžu si vzít tolik. To je nesmysl. Vždycky se najde někdo, kdo vám ty peníze dá. A rád vám je dá. Jo, s tímhle je potřeba počítat, vůbec se nepodceňovat tady v tom. A přijde vám i ta částka, jaká to má být. A většinou bude dvojnásobná, než co si myslíte.
že ze začátku si myslíte, že stačí, jako, že musíte si říct málo, tak většinou je to minimálně ještě jednou tolik. A pak se zase najde někdo, kdo ty penízky nemá, tak nám je nedá. To je taky v pořádku. Tak tam třeba, když to cítíš, tak mu řekneš, tak já ti pomůžu zadarmo, nebo dej, co chceš, to už je jedno. Tam je ta hojnost i z tvý strany, že vlastně tomu člověku vyhoví, že, ale musíš to cítit. Nesmí se z toho stát vlastně nějaký opakující se oběť. Jo? Když to budeš dělat tak, že se jim obětuješ těm lidem, tak je to obrovský průšvih. Nebo dokonce, že seš povinnej, že když třeba řekněme dostaneš nějaký dar nebo seš povolená nějakému daru, myslet si, že seš povinnej to vykonávat, je obrovský břemeno, který tady vůbec nemá co dělat. Ten člověk není povinnej to vykonávat, jenom když mu to činí radost. Pokud se z toho stane rutina, měl by to přestat dělat. A měl by poprosit o něco dalšího, co ho naplňovat bude. Vždycky to má být vlastně formou toho zázraku, té radosti. Ne nikdy jako že to děláš mechanicky nebo z donucení. Dobře, takže třeba ty máš vysokou cenu a přijde někdo, já bych potřeboval tvoji službu, pomoc, ale nemám tolik peněz, jsem třeba důchodkyně. To není problém. Takže ze srdíčka prostě tomu člověku pomůžeš, prospěješ. Ano. Ale nesmí tam být to, že prostě musím, ale že chci. Ano, vždycky. A nebo třeba lze doporučit nějakou jiný způsob. Já třeba jim říkám, když jsem vám to všechno řekl, máte to v těch videích na tom internetu, tak se tam podívejte znovu. Tam jde o to, zase jde o tu mysl, která to vlastně ví, ale ona chce jako něco dál. Protože ty lidi to nevyřkli a nevěří si v tom ještě, jo, že třeba tu hojnost budou mít, tak oni se jdou dál ptát a tady by se měli zarazit. Tohle by se měli naučit všichni. Zarazit tu mysl, říct, hele, už buď ticha, máme zadáno, takže očekáváme, kdy to přijde. Ne, že se budeme ptát dál. Jo? A díky tomu se to urychlí. Tohle velice pomáhá. Hodně to pomáhá. Utnout to konečně. A už to žít, už v tom být, že očekávám to, těším se na to a ono, budete se divit, jak to bude lítat. V dobrém. Znamená to i, že třeba paralelně s tím, že vždycky je to nějaký důvod, proč člověk nemá hojnost. Někdy je velmi lakomý a nechce prostě, nenechá tu hmotu proudit. Jindy je velmi zase úzkoprsý, takže je velmi šetřivý. Jindy zase s těma penězma vůbec nemůže zacházet, takže je velmi utrácivý, to zapravdu si peníze rozháže. Znamená to i, že paralelně se pustit těch starých vzorců, buď nalakotit, nebo nerozhazovat, nebo... Když si tam nastavíš, že to chceš mít v pořádku, v rovnováze, tak zase vždycky tam budeš vrácena do ty rovnováhy. Když uděláš něco blbě, tak už na tom začátku ty třeba utratíš ty peníze za něco, co nemuselo být. Pokud si nastavíš, že to chceš vidět a že chceš, aby ti to bylo odhaleno, hned to víš. Hned víš, ano, tohle jsem neměl, tak už to, když to dodržíš, že to nebudeš dělat, že opravdu chceš ten pořádek, tak se ti to nemůže stát. A možná by se hodilo k tomu ještě říct, že člověk prosí, aby tam do jeho materie nebo do jeho postoji k financím byl zaveden boží pořádek. Protože někteří lidi opravdu s tou materií vůbec nemůže zacházet. No, protože ty vlastně si zvolíš tu hojnost, tak ji začneš dostávat a tím, jak předtím, třeba z té minulosti, tam byla ta úzkost, že nebylo na chleba a tohle, tak to začneš vyhazovat. Ano. A pak zjistíš, že se ti to vlastně třeba ani pořádně nevrací, protože nemá proč. Ty to nedáváš na místa, kde by to mělo nějaký význam, takže ono se to zastavuje, jak říkáš. Ano. Takže se chce jenom navrátit do toho, že tam chceš ten pořádek, že nechceš jít tady těmi cestami, těmi oklikami. A nemusíš vlastně dostávat ty klacky pod nohy, aby ti něco zastavilo. A nebo naopak s lakotou. Taky, jde to se vším. Ono, víš, co je možná ještě důležité, dát si tam, že nechceš se rozhodovat z ega. Ať se vždycky vrátí na zpátky, když je tam něco z toho ega, jakože z té křeče, takový to já musím, já potřebuju, tak vždycky si to jenom uvědom a hlavně se netrestat. Nevyčítat si, brát to, že to ego je normální, že chodí, ono pak nebude, ale je to běžný, tak přišlo, tak jste se chvíli nechali utáhnout, vraťte si zpátky. Mm-hmm. Hezky, v klidu. A to tě naučí taky, řekneš si, jo, to zase bylo ego, no tak chvilku jsem tam byl, ale už zase pokračuju v té své linii, v té božské, no nic nejde a tím to vymizí. A tím narážíme na to poslední možná téma dnešního dne, nebo třeba ještě mezi tím nám nějaké další téma přijde. Odpuštění. Kdy je dobré si odpustit, kdy má smysl odpouštět druhým a nechat si odpustit?
prosit to o odpuštění. To je složité, to zase se týká různých témat. Kdy je dobré sobě odpustit, tak jako vždycky, ale zároveň není dobré to dělat pravidelně, je dobré v tom už být. Třeba když pořádně. Někdo právě si seděl na těch penězích a ty peníze mu neproudily a on skrze to strádal, tím pádem celá rodina, tak je pak dobré si odpustit, člověk si uvědomuje, že poslouchá své ego. Ano. Mhm. Vždycky je dobré se odpustit, ale ať to nedělají lidi opakovaně, ať se netahají zpátky. Protože stává se, že já si to odpustím a emoce vlastně mě dokazují opak. Ty mě řeknou, ale ty to tam furt máš, musíš to ještě čistit a ještě znovu si odpust, už ne. To zase zkouší ego svoji pastičku, aby se dostalo k moci. Takže tam je potřeba říct, ano, ale já už jsem si to jako zadal a už jsem si to dovolil, odpustil jsem si, máme hotovo. Jo, aby tam byl ten pořádek i tady v tom, aby neustále se to neopakovalo. Protože jinak se z toho nedostanu. A prosit o odpuštění druhý, když jim člověk ublíží nebo jim taky způsobí nehojnost skrze svý chování? A není potřeba je prosit, ale je dobré jim to říct, že třeba vás to mrzí, nebo to mít v sobě a na dálku jim to poslat, že už to třeba nebude takhle. Jakoby ten otisk jim poslat, že už to je jinak. Mm-hmm. Když ten člověk je hodně bolavý a hodně se na něj zlobí, to znamená, že je na něj hodně nahněvaný, tak je tam ta komunikace asi dobrá. Říct, hele, prosím tě, nezlob když se to už jde. Na mě. Ano, když to jde, tak jo. Nezlob se. Přestan se na mě zlobit. Odpust mi. No, a teď je ještě o to, když tam třeba je negativní reakce a ten člověk řekne, že to nikdy neudělá, Tak tam je potřeba vlastně si říct, že to nevadí, že ten člověk se tak rozhodl, ale že já se tím trápit nebudu. A nebo protože tam zavedeme pořádek, řád bujský, já si dělám legraci, dobrý. To se ten tam bude zaveden právě i tak, jo, ale jde o to, yes. Aby ten člověk si nevyčítal, že ten druhý mu nechce odpustit, to už je jeho vlastní moudrost a rozhodnutí. A jestli dojde k tomu bodu, když se k tomu dostane, dojde, když ne, tak ne. To už potom není moje starost. Jo, od toho já už musím pryč, nemůžu se tam do nekonečna držet. Určitě. Je to jeho volba, jestli odpustí nebo ne. Jeho zralost vlastně toho, té bytosti. Mm-hmm. A teď odpustit druhým, když třeba odpouštěli jsme sobě, prosili jsme o odpuštění, odpustit druhým. Víš, já tam vždycky cítím takový podton, aby jsme to nepřeháněli. My se snažíme furt něco odpouštět a přetvářet a vlastně jak kdyby furt jsme v tom očekávání té boží milosti, protože se pořád považujeme za špatný tady tím. Proč zrovna nebýt v tom božském řádu a pohodě a už to nechat, už si ulevit si od toho a být prostě v sobě, nevím, jak bych to vysvětlil. Jestli vnímáš ten otisk, prostě už konečně v klidu, už toho nechat, přestat se v něčem takhle rýpat, mít tam vlastně ten klid a tím dát najevo, že už je odpuštěno všechno, že i vůči těm lidem, že je to kompletní vlastně to očištění nebo ten pořádek, že už nemusím jednotlivě to takhle brát, protože někdy už je toho moc. Tak mě to třeba udělat jednou a tím to uzavřít? Mělo by se to tak dělat. Pro sebe i pro svůj lepší pocit. Proto, abych mohl taky vyrůst, protože kdyby to ani není pro svůj lepší pocit za stolik, ten asi budu mít taky, ale abych se vůbec mohl někam dostat. Aby neustále nedocházelo k tomu, že jsem jako v časové smyčce, když si něco odpustím, zase něco naberu a zase znovu. Já si musím odpustit i to odpouštění totiž. Potom. Už vím. To je nesmírně zajímavé téma. Viděl jsi film Doctor Strange? Film ne, ale myslím, že byl seriál ještě, že jo? Já jsem to teda viděla, Ne, to bylo něco jiného. Je to film Doctor Strange a tam v tom filmu šlo o časovou smyčku. O to, že se dá pracovat s časem. Protože prostě, já to nechci popisovat ten film, ale zeptám se tě, že vlastně ten čas se odvíjí od naší rychlosti nebo pomalosti svým způsobem. Částečně určujeme my čas, rychlost času. Můžeme se přizpůsobit. A částečně, nebo obráceně. No. Že jo. Jdeme do doby, kdy ten čas se zrychluje, protože my se zrychlujeme. Tak trošičku. Jak to vidí? Je to různě, že je to pro každého jinak. A jak to vidí ta božská prozřetelnost? On říká, co je to doba.
Jo, ta ano, doba. Co je to čas, ano. Tak, teď to máš tak, že nějak to plyne pro tebe jako pro bytost a nějak to vidíš jako tu dobu, jako ten celek. Ano. Tady ty všechny ty lidi, nebo ty, co jsou okolo tebe. No a ta doba se zrychluje, protože už je potřeba nastolit ten pořádek. Takže ono se to tady rychleji jako vybuzuje, tak dále to tady vidíme. No, ale nevím, k čemu jsme se teď vlastně dostali. Jenom k tomu, že je to různé. Různé a já jsem se chtěla zeptat, jestli člověk může pracovat s časem. Pracovat to není úplně správný výraz. Může si ho nastavit. Mm-hmm. Takže dá se říct, jo. Mm-hmm. Když třeba chce být nějaký, je v nějakém nádherném prožitku a chce si ho prodloužit a ví, že čas je neúprosný, může si ten... A to takhle nedělá. Ať očeká... Ne. To odejde, ten prožitek, to je běžný. Ale ať dělá to, že ať očekává další a trvalejší. Prožitek. Mm-hmm. Jak bychom ještě jako lidi mohli pracovat časem? Nebo, Není to potřeba. Ono není potřeba se vracet k nějakému času. Je potřeba se vracet k sobě, kde ten čas vlastně plyne jinak. A nejsme na něm závislí. Protože proč s ním chceš pracovat? Tam je dobrý se zeptat, jako k čemu ti to je. Kam se chceš dostat? Pak ti odpovím líp. Zkracovat, prodlužovat podle potřeby. Je to vůbec možné? Potřeby k čemu? Je to možné, ale musí se na to asi trochu jinak. Tak v některých světech se to děje, ale vždycky za nějakých důležitých pohnutek. Zastavit čas? No, lze to. Už je zastavený. Všechno lze, že? Už je zastavený otázka, teda odpověď. Co to znamená, že už je zastaven čas? To znamená, že už se to stalo, že můžeš to navnímat. To je asi ta, nebo je to ta práce s tím, nebo to vnímání. To nastavení. Proto on odpověděl nastavení, ne práce, ale je to tvoje nastavení. Ty se můžeš nastavit, že pro tebe byl zastaven. Ano, v tom filmu hlavní strůjce zastavil čas, ta osoba zastavila to, čas, aby... Jestli v tom chceš zůstat, v tom zastaveném. No? Ne, on jenom zastavil čas, aby mohl něco zlepšit, napravit, udělat korekturu. Na co? Budeš se točit ve smyčkách, když tohle budeš dělat. To nedělej. Nic napravovat nebudeš, ty si to budeš přát lepší. Do budoucna. Tak, aby... Jenže ona to nebude budoucnost. Ona to bude přítomnost. Takže uděláš jakoby korekturu. No, pádem, ale že jinak. To přenastavíš. No, jo, ale jinak chápeš, že to byla trošku jiný návrh. Rozumím předtím. Tomu, moc dobře. Ono je důležité chápat i tyhle ty jemné věci, protože šlápneš trošku vedle a už to nefunguje. Takže ano, jde to tak. A jde to tak, protože ty se nastavíš, že pro tebe tady bude zas to vhodné a to dobré, ale vlastně ty uchopíš, že tím, že je tady pro tebe to vhodné a začneš to vidět, že nemusíš nic přenastavovat a nemusíš dělat ty korektury, ty bys měla zájem je dělat, tak se s nimi budeš setkávat. A to čím dál častěji, to znamená, budou tě potkávat chyby a to nechceš. Jo, proto jsem říkala, že takhle ne. Protože víš, o co tam jde? Co patří do tvého světa? Pokud tam patří ano. Chyby, smůla. No, on vlastně, to bylo jeho poslání, že jo? Že se dostal do světa, kde se staly chyby a on je měl nějaký způsob napravit. Což bylo jeho poslání. Ale napravoval to asi za druhé. Samozřejmě. Tak, a teď je potřeba to uchopit, že vlastně ty jsi tady za sebe, hlavně. A třeba ukázat těm druhým, jak se to dělá. Protože když oni se stanou mocnějšími nebo moudřejšími, vyspělejšími, tak se pohne celá planeta, tak se pohne všechno. Když to budeš dělat všechno za ně, tak oni si takhle sednou a řeknou, hele, dobrý, ty to umíš, tak to tady za mě udělej. Přijde 100 dalších, tak to taky udělej za mě a ty získáš vlastně utrpení, protože z tvého života nic nezbyde a budeš jenom dělat tohle. Takže takhle by to nešlo. Jiříku, máš pro diváky, pro nás, pro všechny nějakou radu, doporučení? Do dalších dnů čekají nás brzo Vánoce. Krásná doba. Vzhledem k tomu, že ten rozhovor teďka byl hodně hutný, tak mám doporučení, abyste si to poslechli ještě jednou. Najdete tam mnoho věcí. Já myslím, že i víckrát. Klidně. Protože jsme několik témat zvládli během jedné hodiny.
a ty přímo bravurně. Takže děkuju tobě i tvému vedení, úžasnému, božskému. Díky. A co bych nám chtěla popřát navzájem, co si popřejeme? Všechno. Všechno jo, dobré. Hojnost všeho. Tak. Lásky úplně všeho. A zároveň uděláme ještě pořádnou tečku, a to takovou, že si nic přát nebudem, že z toho odejdem, a zadáme si, že už to máme. Ať to k nám může proudit, protože to, co vysíláš, když už se do toho zrovna usadíš, tak to už můžeš očekávat. Že už dojdeš i k tomu hlavnímu kroku. Že přát si je takový začátek nebo předzačátek, ale dát si to rovnou, to už je ono. Takže dáme si to. Nebudeme si to přát. Mm-hmm. To krásně proudí, viď? Mm-hmm. Jiříko, a ty pro nás máš ještě jeden dar. A sice ano. Meditaci. Ano, bude to taková harmonizační meditace v tichu. Nebo bude to trvat asi 5 minut, ale na čase nezáleží. Jde o to, že budeme takhle jenom sedět beze slov a vy budete přijímat. Pokud chcete ovšem, pokud ne, nemusíte. Děje se to, že budete uváděni právě do toho božského řádu a co se u vás narovná, to se narovná. Prostě bude to tak, jak bude rozhodnuto. Mají tam mít diváci nějaký záměr? Ne. Bez záměru, jenom být. Ano. A napojit se, naladit se na tebe. Nebo na tu energii, která se naladí. Ať se naladí vlastně na to nejlepší, na to božství, které v sobě mají, ono už bude vědět, co s tím má dělat. Mm-hmm. Takže jenom napojit se na božství a nic. Vlastně si buďte jistí, že už tam jste. Ucítíte to hned. Jo, a kdyby se třeba stalo, že někteří z vás to nějak nebudou vnímat nebo něco, je to také v pořádku. To takzvané nevnímání je vlastně učení toho, že když jste v tom tichu, tak jste vlastně v tom božství. Většinou ego říká, já nic necítím, aby se zase udrželo. Takže když nic necítíte, je to v pořádku. Taky se to děje. Nic to nemůže překazit. Možná ještě poslední otázka pro diváky. Kdyby ten divák se chtěl propojit ještě se svou rodinou, aby ta energie proudila do jejich mezi ty nejbližší. Jde to? Ne. Každý si o tom musí rozhodnout sám. Mm-hmm. Leda by to povolili. Protože pak by se stalo to, že pokud to někdo nechce a neví o tom, tak by to po něm mohlo sklouznout s tím, že to je jeho vůle, že to odmítá a není proč by se to tam zdrželo. Takže tam může divák dát lehký záměr nebo prosbu, aby... Ať tam zadá, ať to je, jak to má být z boží vůle. Mm-hmm. A že myslí i na svý nejbližší a... Může jim určitě přát to nejlepší. Mm-hmm. A to, aby je třeba tohle potkalo, pokud chce. Ale ať to vlastně nechá vždycky na tom božství, jak rozhodne. Dobře. My ti moc děkujeme. A teď už do toho vůbec nebudu vstupovat, protože právě následuje dvá meditace. Harmonizační meditaci. Doporučuji si u toho zavřít oči, sednout si někde v klidu. Je úplně jedno, jestli se vám v hlavě budou točit nějaké myšlenky, nezáleží na tom. Stejně to bude fungovat tak, jak má. Vždycky mějte na paměti, že to božské nedokáže nic zastavit. Abyste se nenechali vyrušit, abyste nebyli v emocích, nevyčítali si to. Všechno proběhne, jak má. Takže můžeme začít.